Je tomu už 7 let, co poprvé vyšla konzole PlayStation 4. A jenom pro představu, v tom samém roce poprvé vyšel trailer na Cyberpunk 2077. To jsme ale ještě netušili, jak dopadlo, že jo? Nicméně dneska jsme tu od toho, abychom se na novou konzoli PS5 podívali. Tak jo, já se nebudu tajit, nebudu tady lhát, jsem PlayStation fanboy, vyrůstal jsem s PS1, pak dvojkou, s bráchou jsme si napůl koupili trojku, sám jsem si koupil 4 a teďka jsem si i před objednal 5. Samozřejmě si nemyslete, že jsem protekční, dostane se na mě stejně jako na vás někdy v únoru, možná až v květnu, uvidíme. Každopádně nechtěl jsem, aby můj názor, aby to, že mám PlayStation rád, ovlivnil tuto recenzi. A přece jenom recenze má být subjektivně objektivní, váš názor má být váš názor, ale fakta mají být fakta. Což znamená, že letos mám na PlayStation docela smíšený pohled, protože vím, co nabízí konkurence a vím, co PlayStation mohl udělat líp. Vezmeme to ale hezky po pořadě. Když jsem se koukal na různá videa, na různý recenze a tak dále, tak všichni začínali tím, jak hrozně nebo jak skvěle PlayStation vypadá. Ano, tam se dostaneme, někomu to hrozně připadá, někomu ne. Nicméně pro mě začíná ta pravá next generation v ovladači, v gamepadu. Nad tím se v redakcích zastavují až někdy u 2. a 3. bodu. Nicméně pro mě gamepad byl letos game changer. To, na co se Microsoft úplně vykašlal, tak to Sony vzalo z druhé strany a PS-kový gamepad DualSense se vydařil na výbornou. Představte si, že si vezmete ovladač z předchozí generace, řeknete si, změníme design, uděláme to trošičku jinak, ale to, co dělá Nintendo s Joy-Conama, to je naprosto senzační. Vibrace, zvuky, haptika, to všechno bychom mohli nacpat do ovladače, do novýho DualSense a je to naprosto neuvěřitelný. Za mě je to po rychlosti asi ta největší změna, co nová generace PlayStation přináší, protože nový ovladač vám dává pocit toho, že víte, co se s vaší postavou, s vaším charakterem děje. Nejlepší příklad, na kterém si to můžete vyzkoušet, je víceméně tech demo Astro Boy, což je hra, kterou dostanete zdarma nainstalovanou v novém PlayStationu a je to ten roztomilý robotek, kterého jste mohli vidět ve VR-ku a v předchozích generacích a tak dále. A sám vám ukáže, co s novým ovladačem můžete zvládnout. Pro mě osobně bylo úplně nepředstavitelné, že bych díky gamepadu dokázal cítit to, po jakém povrchu třeba postavička běží a tak dále. Nový DualSense dokáže pomocí zvuku, pomocí vibrací a pomocí haptiky přenést různé vjemy z prostředí do vašeho ovladače. Což znamená, že pokud s Astro Boyem vyběhnete někam na pláž, tak cítíte píseček, cítíte vodu. Ten ovladač má skvělý repráček, takže do toho všechno čvachtá, všechno dělá různý zvuky. Když stojíte proti větráku, který na vás ten vítr vane, tak cítíte, jak se okolo toho ovladače tře ten písek a tak dále. A ten vjem je lepší, než jsem čekal. K tomu všemu tady máte vzadu 2 triggery, 2 páčky, které mají obdobu force feedbacku, dokáží zkrátka zamezit úplnému zmáčknutí. Což možná nezní úplně světoborně, ale pokud si to nevyzkoušíte, tak nepochopíte. Když jedete v nějaký hře a mačkáte plyn, tak cítíte, jak se mění povrchy, cítíte, jak moc mačkáte plyn. Když natáhnete tětivu, cítíte, jak moc mačkáte tu páčku. Když lítáte se Spider-Manem po New Yorku a on vypustí pavučinu a pak se mu uřízne, přeruší ten spoj, tak cítíte, jak se páčka pustila. A to jsou takový detaily, které vás víc dostanou do hry. A je to hrozně příjemný, je to hrozně fajn. A jsem rád, že od toho Sony neupustilo a že přišlo s něčím podobným. Ze všech těch launch titulů, co jsme tady měli k dispozici, tak nejvíc to využíval asi Spider-Man. Potom je možnost využít nějakého zpětného rázu nebo nějakého mačkání spouště v Call of Duty. Ale nejvíc to pocítíte v tom Astro Adventure, který to přenáší úplně neuvěřitelně. A je to takový technický demo pro vývojáře, aby ukázali, co se s tím ovladačem dá udělat. Takže gamepad prošel změnou nejenom po designové stránce, ale i po konstrukční stránce. Stejně tak konzole samotná. Máme tady ten klíčový design. U nás ve studiu lidi, co jsou nějakým způsobem spjatý s Alzatechem, těch je necelých 10. A musím říct, že jsem byl jediný, kdo řekl, že se mu konzole líbí. Myslím si, že ty tábory jsou 50-50. Filip Němec z Alza magazínu, kterého můžete znát z našich herních streamů, ten říkal to samý, že se mu konzole opravdu líbí, ale oba jsme se shodli na tom, že se nám víc líbí ta digitální verze bez mechaniky. Není to o tom, že bychom si nechtěli kupovat fyzický verze, je to o tom, že digitální verze té konzole je zkrátka symetrická a vypadá skvěle.
Když to ta s tou mechanikou, ta má takovou bouli na straně a není to vůbec hezký. A je to škoda, protože mít tu mechaniku někde uprostřed, vypadalo by to mnohem líp. Takže logicky to rozdělilo herní komunitu na dva tábory. Mně osobně se konzole moc líbí, určitě napište do komentářů, jak se líbí vám nebo nelíbí. Ale jak řekl jeden můj známý, černou krabici dokáže udělat každý a tohle to chtělo odvahu. S designem tady máme logicky jinou konstrukci, s tím, že internetem kolovaly různé zprávy o tom, jak PS5 topí, jak má špatný větráky a tak dále, jade. Mě rukama prošly celkem 3 konzole, 2 s mechanikou a 1 digitální. A žádná z nich nehučila, neměla špatný větráky, nechladila špatně, ani neodfoukla pingpongový míček někam do Redditu nebo na 9gag a podobně. Zkrátka byly naprosto v pořádku. Neříkám, že se to nikomu nestalo, říkám jenom to, že z těch konzolí, co jsem já měl v ruce a z těch konzolí, co vím, že mají mý známý, tak ani jedna z nich nemá problémy s větrákama nebo s chlazením. Co se týče teplot, tak konzole po 10 hodinách hraní byla vlažná, možná trošku horká. Můj počítač po 10 hodinách hraní topí mnohem víc, abych řekl pravdu. Takže s teplotama jsem byl spokojený, stejně tak s hlukem, který konzole nevydávala žádnej, lomeno minimální. Kdyby na začátku zapínání nepípla, tak ani nevím, že je zapnutá. Tak a tím se dostáváme k první kontroverzní části a tím je výkon. To, kolik teraflopů a ramek má konzole, už jsme si říkali při unboxingu, já sem hodím nějakou infografiku. Nicméně, jednoduše řečeno, ano, konkurenční Xbox je výkonnější, má víc teraflopů, má větší disk a tak dále. PlayStation by měl mít výkonnější SSDčko, nicméně celý tenhle ten spor, kdo je výkonnější, kdo je rychlejší a tak dále, mi připadá úplně malicherný, abych řekl pravdu. Jasně, uložiště může někoho naštvat, když máte oproti Xboxu nějakých 825 giga, s tím, že to ani nevyužijete celkově těch 100%, že jo? Protože něco zabírá systém, ale co se toho výkonu a té rychlosti týče, tak opravdu nevidím nějaký závažný rozdíly. Ano, Xbox má Quick Resume, což vás prakticky posune zpátky na pozici, kterou jste si zapauzovali, ale na druhou stranu zase PlayStation spouští nějaký hry zpětně kompatibilní rychleji a tak dále. Tohleto poměřování si různých částí těla mi přijde naprosto zbytečný, protože ve výsledku vy zapnete konzoli a dostanete se do hry pod minutu. Pod minutu, to je neuvěřitelný, to je strašně rychlý. My jsme s Petrem zapli PS5 a dostali jsme se do hry, do Spidermana pod minutu a dokázali jsme to nacpat do jednoho instastoryčka. To je za mě ta pravá změna, to, co dělá novou generaci, když teda pominu ten gamepad, s tím, že já, když mám čas něco zahrát, tak je to většinou buď to dlouhý maraton, anebo naopak mám třeba 10-15 minut na to si dát Call of Duty, nějaký zápas CS-ku a podobně a nechci se dostávat 10 až 15 minut do hry. Což z předchozí generací jsem tam nějaký takovýhle problém byl, že jo, 5 až 10 minut se dostávat do hry nebyl vůbec žádný problém a tady jste za minutu ve hře. To je neuvěřitelný. Ta konzole je tichá, je výkonná a je úplně jedno, jestli máte nějaký quick resume nebo jestli něco běží na druhý konzoli rychlejš a tak dále. Ta konzole je zkrátka daleko rychlejší než ta předchozí generace a to je to, co je důležitý. A jestli je to 30 sekund nebo minuta 10, to už mě osobně vůbec nezajímá. Nejvíc na mě asi udělalo dojem, když jsem viděl srovnání PS5-kovýho Spidermana a PS4-kovýho Spidermana, kdy to, že se dostanete z nějaký lokace, třeba jste dodělali boss fight a chcete jít ven do free roamingu, tak na PS4 zabralo několik minut načítání a v PS5 se Spider-Man protáhl oknem, vyletěl ven a nebyla žádná animace, nebylo žádný načítání, nic, to je naprosto senzační. Já když jsem se chtěl dostat z jedné strany New Yorku na druhou stranu New Yorku, tak to bylo za 2,5 vteřiny. Wow, to je přesně to, co očekávám od nové generace konzolí, to je senzační. A ano, ty hry určitě vypadají líp. Máme tady ray tracing na obou generací nových konzolí. S tím, že za mě je to fajn, je fajn, že je to tady, že to už podporují i počítače, i konzole, ale není to takovej game changer. Když si zapnete jakoukoliv víceméně hru nový generace, která vyšla na novou generaci konzolí, tak máte v nastavení možnost nějakého cinematic looku a výkonnostního módu. S tím, že ten cinematic mód vám dá lepší grafiku, třeba na Spider-Manovi pustí ray tracing, v Demon's Souls přesně nevím, tady máte před a po, tam jsme moc rozdíl neviděli a máte odrazy, máte odlesky, máte tyhle ty všechny hezký věci, co máte na počítači, ale ten výkonnostní mod vám dá víceméně uzamčených 4K 60 a to je pecka, je fajn vidět všechny ty hry, které běží jak po másle a mě osobně, když třeba hraju Spidermana, tak je úplně jedno, že vidím nějakou šmouhu naproti v mrakodrapu. Těch 4K 60
stabilně, pořád, to je senzační, dává to mnohem příjemnější pocit z toho hraní. Ta hra sice potom nevypadá tak dobře, jak by mohla, ale ten rozdíl je za mě úplně minimální. A těch 4K60 je pro mě osobně asi mnohem příjemnější, než to, že ta hra potom vypadá trošičku líp. A proto mi dává nová generace konzolí smysl i co se týče starších her na PS4, jako třeba God of War, jako třeba starý Spider-Man, jako třeba Last of Us. Všechny tyhle ty hry běžejí stabilně, s lepším frameratem, v lepším rozlišení a tak dále. Zkrátka, v tuhletu chvíli já mám větší chuť si zahrát i ty starší tituly a obecně si zahrát víc na konzoli, než jsem měl předtím u PS4. No a když už mluvíme o té staré generaci, tak si nemůžu odpustit teďka kritizovat Sony za softwarovou stránku věci. Protože je tady spousta kompromisů, které by tady nemusely být a spousta lidí, co hraje na Xboxu, by přišla zpátky nebo přešla na druhou stranu, na PlayStation. Tím myslím to, že je tady úplně minimální zpětná kompatibilita. Těch PS2 titulů, které si můžete zahrát, je úplný minimum, nemluvím o předchozí generaci, ale o tom, že od PS1 po PS5 vyšlo přes 14 tisíc titulů. Tyjo, kdyby se vytvořil nějaký předplatný, ve kterém budete mít přístup ke celý týhletý knihovně, to by bylo neuvěřitelný, to by byla naprostá bomba. Tohle to má Microsoft vyřešený 1000x líp. A ano, vy si sice zaplatíte nějaký PS Plus a dostanete nějakou knihovničku asi 20 her z předchozí generace zadáčo, těch fajn her, což je super, ale co jsem koukal, tak ve vývojářském režimu na Xbox Series X spustíte PS2 hry líp než na PS5. To je přece blbost, to nedává naprosto žádný smysl. Xbox má skvělý Game Pass, Game Pass Ultimate. To, že na PlayStationu musíte platit za to, abyste hráli multiplayer, za to, abyste si ukládali do cloudu, nemluvě o problémech při přesunu saveu z PS4 na PS5 a tak dále. Sony, to přece nedává smysl. Kdybyste si vymysleli nějaký vlastní epický Game Pass Ultimate, ve kterém byste měli zpětnou kompatibilitu až na PS1, byly by tam všechny ty archivní tituly, všechny ty legendární tituly, lidi by vám utrhli ruce. To je přece, máte tu možnost před sebou, tak do toho jděte, ne? Ale místo toho musíte platit za multiplayer, musíte platit za cloudovou zálohu. K tomu všemu PS5 nemá odemčený M2 slot, můžete na externí disky přenášet jenom hry z PS4, pokud se nepletu, stále nefunguje 8K rozlišení, máte zakázaných 1440p, což já částečně chápu, ale částečně ne, protože televize jsou Full HD a 4K, ale teďka vyšla hromada monitorů, který mají QHD rozlišení a 144 Hz, což mimochodem PS5 a Xbox Series X podporují 4K 120 Hz, takže ty monitory už dávají v tom 1440p smysl a je hrozná škoda to prostě nevyužít. Což mě přivádí k tomu bodu, že PS5 měla aspoň při launchi nějaký podstatný tituly, jako je Spider-Man, jako je Demon's Souls a Xbox neměl nic, pokud se nepletu, tak Halo se odkládá na 2021, což je hrozná škoda, protože kdyby Microsoft měl nějaký velký launch tituly, tak ano, PS5 má pořád Horizon, God of War a tyhle ty úžasný jména, ale pokud já bych neměl počítač v základu žádný a chtěl bych jenom hrát, tak si koupím asi Xbox a Game Pass, protože v tu chvíli dostanu 300 plus titulů a budu spokojený uživatel a budu mít co hrát. S tím, že když si koupím PS5, tak ano, budu mít všechny tyhle ty exkluzivní tituly, ale dává mi to smysl pouze ve chvíli, pokud mám PCčko nadupaný, protože v tu chvíli si zahraju Xboxové hry na PCčku a exkluzivní tituly z PS5 na PS5. Nicméně, pokud by Sony s PlayStationem neměli žádný exkluzivní titul, tak bych letos možná šel i do Xboxu. Tak, a to jsme se dostali do konce dnešní recenze. Byla upřímná, byla od srdce, protože já jsem opravdu PS-kovej fanda a bylo pro mě těžký tady říkat i nějaký ty negativní věci, protože mám PlayStation opravdu rád. PS5 je za mě opravdu skvělá konzole. Vypadá výtečně, je výkonná, je tichá, je úžasná, ale po té softwarové stránce bych chtěla doladit. Odemkněte M2 slot, nechte lidi koupit si nějaký vlastní SSDčko, nacpat ho tam, ať máte lepší konzoli. Proč ne, že jo? Odemkněte 8K, odemkněte 1440p a udělejte něco s tou zpětnou kompatibilitou a s tím PS Plusem, protože v tu chvíli by to byla ultimátní konzole po všech stránkách. Takže máte si v tuhletu chvíli pořídit PlayStation 5? Řekněme, že nějaký dokážete najít. Ano, za mě je to skvělá konzole, která má skvělý tituly, skvěle šlape, nepřehřívá se, je tichá, ale po té softwarové stránce jsem možná rád, že přijdu až v té druhé vlně, že mám konzoli objednanou někdy na květen, protože v tu chvíli už by měla být odladěná i po té softwarové stránce a na to já se moc těším.
Tak, a to by bylo pro tuhle tu chvíli už úplně všechno. Já bych ještě jednou chtěl poděkovat klukům z Alza magazínu, který nám PlayStation půjčili, protože bez nich bychom asi konzoli neměli. Děkujeme mnohokrát. Mějte se krásně, nechte like, odběr, komentář, zvoneček a uvidíme se zase příště. Zatím, čau, čau.